Pražská integrovaná doprava umožňuje přepravu kol také prostřednictvím vlaků. Většina spojů pražských linek S je nízkopodlažních s uspůsobenými prostory pro přepravu jízdních kol. Většinou jsou společné tedy i pro kočárky a pro vozičkáře. Tyto prostory jsou označeny piktogramem i zvenčí, i uvnitř vozu. V rámci pražské integrované dopravy má cestující ve vlaku přepravu jízdního kola zcela zdarma. Jízdní kola ve vlacích se umisťují na přesně určená místa, s tím, že v některých vlacích jsou k dispozici i háky na zavěšení kola ve svislé poloze, což šetří místo, ale ve chvíli, kdy těch kol je víc, tak často je výhodnější je skládat vedle sebe, protože se jich tam vejde víc. V metru je možné přepravovat kola neomezeně, ale pouze na zadní plošině každého vozu soupravy. Právě z důvodu prostorových je ta přeprava kol omezena vždycky na každou plošinu, ať už v tramvaji nebo v metru, pouze dvě kola, aby se nestalo to, že se tam například nevedou běžní cestující. Přeprava kol tramvajem je kvůli nedostatku prostoru omezena. V centru kolo v tramvaji povoleno není, ale pomáháme cyklistům vyvést si kolo například do kopce na Barandov, do Modřán nebo na Divokou Šárku. Kolo je vždycky určitě potřeba mít aspoň minimálně očištěné, aby neumazalo ostatní spolucestující, a vždy je potřeba být velmi ohleduplný k ostatním lidem, například na eskalátorech nebo v metru, když si dáváte kolo do vozu, tak aby nezranilo ostatní spolucestující. V autobusech je upřednostněna přeprava kočárků a invalidních vozíků. Přeprava kol je v tomto dopravním prostředku zakázána. Máme i speciální cyklobus, který ale jezdí jenom na vybrané trase, jezdí o víkendech v sezóně a pomáháme tím vyvést se do brdských hřebenů ve směru od Prahy, kde navazuje na vlak do Břichovicích. Na přívozech se kola přepravují bez omezení. Cyklisté mohou využít všechny lodní linky spojující vltavské břehy. Aneta Lednová, Televize Praha.